Čau, Čus, ahoj. Jak se máš? Jo, pohoda, kamo, co ty? Já docela dobrý. Můžu ti něco nabídnout? Ne, dobrý, já se podívám, co tu máš. Máš všechno? Jo. Vem si taky něco, ať na mě nečumíš, ne? Ne, to je dobrý, já si jenom skočím na záchod, počkej chvíli. No, je tady víc doma než já, do prdele. Ty on tu má zimu, debil. Co hledáš v mojí skříni, vole? Jdu si pro nějakou deku, máš tu zimu. No a jak to vlastně celé probíhalo, to randíčko? No byli jsme v kině. Jo, kamo, to je všechno krásné, ale já si chci na chvilku lehnout, nemohl bys mi zapnout topení. Mohl, no. Jo, dík, kamo, mám to teďka těžké, potřebuji si dát šlofička, víš. A co mám jako teďka dělat? Nevím, běž se třeba projít, potřebuju klid. Aha, tak já jsem doma a já se mám jít do prdele projít. Nevím, na co jsi tu do prdele lezl. Běž už, jsem unavený. Hej, ty nás ještě nesleduješ? Sleduj nás! Prosím.